dnešním videu jsem si pozval dva svý kamarády a náhodní hráči ve Fortniteu budou hrát proti mě 1v1 a když vyhrajou, dostanou dvojnásobek V-Bucksů. Každopádně, ještě jsem tady to video nebylo levný, protože nějaký V-Bucks jsem rozdal, uvidíte přesně kolik. Každopádně, pokud jste podpořili, můžete jít do item shopu, kliknout na support the creator zde v pravém dolním rohu a použít support the creator kód MRBUBA10. Moc mě podpoříte, děkuji moc všem. No a samozřejmě, pokud byste si chtěli koupit moje lampičky help, které jsou podobně jako můj merch, tak najdete na mrbubashop.cz. No a pojďme na video. Mimochodem, je tady se mnou samozřejmě Vrax a Mayfin, zdravím uši. Zdravím, zdravím. Čus. A nutno změnit, že pokud ten týdek porazí mě, tak to nic neznamená, protože stále může jít 1v1 právě proti klukům, kteří ho rozhodně rozsekají. Tak jo, kámo, tak pojď, jdeme, pojď sem, hrajem do 3, jo, když tak. Tak jo, 3, 2, 1, go. Jo, ok, dostal jsem. Minus 36, nice. Hej, kdo po mě střílí? Ty hade. Wow. Ty kakas. Ty, mě hrozně chce, kámo, mám 24 HP, hoši. To nemám moc samozřejmě. GG, kámo, 1-0, ne, bože, dobro dám, to je trapný, ještě do 3 teda, go, oh, bro, okej, okay, bro, GG, 1-1, let's go, kámo, zase jsem dostal první hit, oh, mám tě, let's go, 2-1, GG, chlapáku, tak jo, jdeme do třetice, okay. Ty hade. Ne, to je 2-2, kdo je tam hype loši, nevadí. 2-2, ty jo, tak do třetice, kámo, napínavá jedna venčka. Ty kokos, on fakt... On si proto jde? GG, kámo, ty kokos, OK, tak tenhle boraz je lepší. Vyhráš 500 V-Bucksů, ale potřebuji od té důležitou otázku. Chceš 1v1 o 1000 V-Bucksů, pokud vyhraješ? A pokud prohraješ, tak nedostaneš nic, takže buď chceš jakoby zdvojnásobit, anebo nic. Jestli chceš zdvojnásobit, skoč. Nechce. OK, máš 500 V-Bucksů, kámo, gratulace. Stop reporting 201. Chceš 1v1 o 500 V-Bucksů? Jo, kámo. Cíle strany jsem nikdy nezačínal, kámo, takže jakoby to je výzva. GG. Stop, jsem tam poznal, co si je pětku chudák. On se nahybá, chudák. Teď jsem se tady proto těžil tak sus, tohle bylo sus. Ty už to je docela naprd, tak nikdo se k vám nedostane ani, že? Jsem moc dobrý, no. Ale nedám mu je. Nedám, GG, bro, lepší dám. OK, GG. Kámo, hej, pičo, proč po mně střílíte, kámo? To byl pták. Hej, tak dej si jedna vajna o 1000 V-Bucksů, OK? Hej, Mayfin, fakt hraj totálně jak lobotom. No. Kámo, jestli... Kámo, v Raxi, upřímně, no, myslíš ne, si, nejhorší, tady z toho jsou mý kámoši. Ou, ono to je 2-2, jo? Ty jo, dobře ty, no. Kámo, v Raxi, myslíš si, že s tebou půjde 1v1, jestli tady z toho borce porazí, nebo ne? Potí to bylo, nevěď, takže si myslím, že ne. Já si myslím, že chase V-Bucksy a půjde pryč a bude dělat, že jo, let's go, vyhrál jsem. Kdo to je tady ten cápek? Samík, jestli si ho pamatuješ. Je to takový klučák, který moje 7, je to můj nejmladší fanoušek. Hele, OK, ale počkej, teď jako máš 1000 V-Bucksů, protože jsi porazil Samíka. Mám otázku, chceš 1v1 o 2000 V-Bucksů proti... Já jsem vyhrál nějaký V-Bucksy. Takže buď chceš dvojnásobek, anebo si je chceš nechat. S kým, že bych šel, ty bych šel. Xarf, nemůžu říct zatím, kdo to je, to ti řeknu, že se v průběhu 1v1. Jestli jsi koukal na chapter 1 videjka, ne, na moje, tak si ho možná budeš znát, jakoby takhle. Byl to takový ten týpek, který tam nikdy moc nezářil, ale občas něco řekl. Jedno je na vedničku, jen tak pro zkoušku, ne? No tak jo, no, hej, ale nechoď naplno, jo, jdi tak na 90%, prosím, nebo ne na 90%, okej, okay, jdi tak jakoby, tak aby se, aby jako to, ježiši, ne, nedělej, to je zase moc. Jako ne, to zase moc, tady tak, jak se tam rozkakuje, já to vidím, tyme. Tak jak, jako tak 50, víš co, prostě, kámo. Ježiši. To zkusím. Kámo, jestli to prohraješ, ty magore. Prosím, saž se, jo. Ne, saž se úplně na 100%, dej mi tak jako 50 zatím, tak jako trošku víš co. Ježíš, on teďka zjistí, že jsem na tronce, to je v loji. Bože. Nice, kámo, to se dopředně musel 100% trolit, hele, chlap. Ježíš Kriste. Úplně se snažím mu to tady šílet, jo, tak se běž na 1000%, prostě úplně full box, bude ty kok. To je taková malinká nápověda. Třeba. OK, 2-0. Ty jsi to troll, kámo, to není fair tady to. On to troll. Ten mě vybejtil pěkně, ty vole. Ale je rozdělá, jak jde v totál. Já jsem dostal skemax svině. Jau! Když mu řekneš, že jsi Rax potom na konci, že čau tady Rax. Tak co Rax, tak co to s ním jde? Kámo, nemusí, ty jsi to kámo. Pič. Já jsem na troll, kámo, hej, kámo. Kdo si myslíš, že to je? Já nevím kam, ale nemusel takový trolet kam, to bylo docela hnusný. Kámo, je to Vrax. Vrax. Jo,
Když se přečteš pozadu, tak to je, jako je do Slavrax. A je to jenom obrácený. Vy to ne. Ty bych to věděl, je to zdařit. Za to, že jsi to přijmu, tak ti dám tak či tak těch 1000 V-Bucksů, ok? Jo, ok, díky. Okay. Nice, zač. Hoště, kdo z toho jde první na věda? Tak jdem na to, ty voho. To je vernost, že? Jo. Tak to GG. Oh, já jsem dal kamo raketu, já ho možná zabiju. Ne, ty hade. Ne! GG, ok, GG. Lepší hrát, tak jo, 1-0. No, kamo, jak to ti co dává? Už jsem opak měl. GG, 2-0. O, oh, 77, nebo 17, jedno z toho. 108. Mám ho, let's go! 2-1, tak pojď, já ho nenechám, kamo, já ho zničím. Já si dám srandu. Tak umři. Ne, GG, ok. Lepší vyhrál. Hele, kamo, máš 500 V-Bucksů, anebo můžeš jít proti tady s tomu týpkovi. A můžeš jít proti 1000 V-Bucksů, je to na tobě. Kloče si chceš. OK. Tak jo, tak se snaž trošku, ale jakoby jednou třeba jednu hru, protože chápeš. Tak pojď. No ale musíme počkat, až dohraju Dimagore. Je voš? Jo, dám mu 2-0 a pak ho nechám klačno, tač má ego. On už podle mě se nedá nechle, on si nechá 1000 V-Bucksů. Jestli on nechá ještě 3 kola potom, tak si nechá to. Takže 1-1 nebo 2-1 to je? 1-1. OK. Tyjo, to je docela upocený fight, hoši, ne? Jak dlouho tam hrajete už? No, 2-1. 2-1, let's go. Stalo. 2-2. Takže finální kolo, jo, shit, ty kokos. Okay. Stalo, no, ale no tak. Já myslím, že tady začal stavět. Teď začal někdo stavět, no, nějaký blázen. OK. Takže máš 1000 V-Bucksů a buď to můžeš zdvojnásobit na 2000, anebo si nechat tisícovku. Co chceš, Vernos? Skok pro 2000 nebo dolů pro to, aby si nechal. OK, máš tisícovku, nice. Tak to jsem ho chtěl zabít. Hej, Vernos, chceš si aspoň vyzkoušet 1v1 proti tady tomu borcovi? Já jsem se jako vrak zničí, kámo. Jestli ho vůbec zničí, že jo? OK. No, každopádně, Vernos, máš 1000 V-Bucksů. Hoši, chcete někdo další proti mě teda? Jo, 3, 2, na go. Oh, dal mi taky 4 za 4. OK. Oh, babo, let's go! Clash or kick! Tohle pušnu. Tohle týpka pušnu. Tohle nechám. Víš, co je nejvtipnější, že já se snažím, aby to hrajete tak for fun podle toho, co vám řeknu, že jo? Ne! On se zavěl! OK, GG. 1-1. Tak jdem. Let's go! OK, GG, 2-1, ty kokos, to jsou docela intenzivní navaničky. No pojď dolů, pojď tatínkovi, chlapáčku. Woohoo! Už jsem ho kreknul. Já jsem teď přišel ze školy, mám pas mrzí ruce. OK. Taky jsem přišel ze školy. Tak to si ale... On je grífnu, ty grífere. OK, budu boxovat. Dal jsem úplnou. Už je začíná být low, borec. Mám tě! Let's go! Žádný V-Bucksy nebudou, GG, kámo. Ty vole, tohle byla hodně vyhrocená jedna vajíčka. Tohle je úplně všechno, tak se to nevím, děkuji za zimní, čau.